Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Mým dnešním hostem je kondiční trenér, pedagog na Fakultě tělesné výchovy a sportu v Praze a také, a to v neposlední řadě, extrémní cestovatel cyklista Radim Jebavý. Radime, vítám vás u mikrofonu nejposlouchanější rozhlasové stanice v této zemi. Přeju dobrý podvečer. Vám také dobrý podvečer. Vy jste se před několika dny, možná před týdnem, vrátil z Krkonoš, ovšem to nebyla tak obyčejná dovolená. Vy to takhle v zimě děláte. Co to bylo? To bylo pracovní, protože, jak jste říkal, jsem pedagog, učím na vysoké sportovní škole na Fakultě tělesné výchovy a sportu tady v Praze. Tak máme dvakrát do roka zimní kondiční kurzy, kde právě učíme studenty, jak by mohla vypadat kondice v zimních podmínkách. Aha. Jak to nesou studenti? Je to povinné? Ne, je to právě není to povinné, je to výběrové a jezdí tam pouze ti, kteří najdou oblibu v zimních podmínkách běhat po svých, běhat na běžkách, posilovat, po případě ráno vybíhat v plavkách, vyjít na sněžku v hlubokém sněhu a podobné dobrodružné aktivity. Takže dobrovolníci. Ano. Teďka je v Krkonoších asi krásně, úplně ideálně na tyto vaše radovánky, že? Naprosto ideální, skoro 2 metry, paráda. Vy jste sám řekl, že pracujete na FTVS, já jsem si přečetl, doufám, že je to pravda, že vaší specializací je atletika, konkrétně hody a vrhy. Čím se jako zaměstnáváte, co to je za zaměstnání? Tak já už jsem vysloužilý atlet, když jsem před 20 lety ještě házel kladivem, tak se vypadal trošku jinak, měl jsem víc svalové hmoty. Dnes, jak jste sám říkal, už se spíš zaměřuju na nějaké ty aktivity vytrvalostního charakteru, takže o tu hmotu jsem přišel, ale ve škole máme právě i specializaci, která zaměstnává právě vrhy a hody a tím to je moje úzká profilace právě pro studenty, kteří jdou tím směrem, jinak učím atletiku samozřejmě jako celek. Kdybyste laikům vysvětlili, jaký je rozdíl mezi hodem a vrhem, já to teda vím. Zkoušet vás nebudu. Tak v atletice máme vrh pouze koulí a ostatní disciplíny vrhecké, když se tak nazývají, jsou hodem, protože tam je rozdíl potom v nějakém švihu, že u vrhu máte náčiní u krku, když to u ostatní disciplín potom rotují kolem těla nebo jsou vedle vás. Mají studenti nějaké limity, aby dostali zápočet třeba, kolik musí hodit? Záleží na oboru, ale ty, co si zvolí právě specializaci, tak jsou tam limity. Říká se, že dnešní mládež je taková fyzicky schátralá. Platí to i o studentech, kteří se k vám hlásí na školu, na sportovní školu? Celkově asi je to pomalinku dolů, nicméně pořád jsou tam světlé výjimky, pořád jako bych to viděl pozitivně, takže dá se říct, že máte pravdu, ale tak občas je to vždycky někdo, kdo to zachrání. Jo. Doporučoval byste třeba mladým mužům vojnu, jak se o tom hovoří v této souvislosti? Těžká otázka. Určitým způsobem ano, ale úplně povinně bych to asi nedělal. Co má člověk dělat, aby se udržel tak nějak v kondici, aby vypadal třeba líp než já? Tak zase nevypadá tak špatně, jsem viděl mnohem horší. Nicméně jde o to, aby člověk sám chtěl. Pokud jako nechce, tak žádný program vás v kondici nezachrání. Prostě je to o té vůli. To říká náš dnešní host, kondiční trenér Radim Jebavý a hlavně cestovatel. O tom teďka budeme mluvit v následujících minutách. To cestování, řekněme dost extrémní cestování, je to, co vás třeba odlišuje od vašich kolegů ze školy, myslím pedagogů, nebo to děláte všichni? Ne, tak já si myslím, že moc nás takových není. Vy ho nazýváte extrémním, já ho takhle nevidím, když chápu, že mý rodiče i moje žena to vidí podobně, ale my s kamarádem a kolegou parťákem, s Davidem Novotným, jezdíme vždycky ve dvou, výjimečně se přidá někdo třetí, ale ten extrém, který někteří považují za extrém, je hlavně v tom, kam jezdíme a po případě v jakém ročním období, protože ty destinace nejsou úplně přirozené a do těch východních zemí se mnoho lidí nevydá právě z obavy třeba o bezpečnost. K tomu se snad ještě vrátíme. Já jenom vyjmenuju za posledních 5 let, co jsem našel, Azerbajdžán, Gruzie, Arménie, Bhútán, Indie, Nepál, Uzbekistán, Kyrgyzstán, Tádžikistán, Izrael, Palestina, Irán a loni Omán a Spojené arabské emiráty. Tak to úplně jako nejsou běžné destinace na dovolenou. Co vás tam tahá tímto směrem do těchto zemí? Tak je to právě taky to tajuplno. Některé země jsou zahrané tajemstvím. Pamatuju si, jsme s Davidem řešili otázku Palestiny, tak nebylo moc lidí, kteří by nám poradili, jestli tam vůbec si dostat dá. Podobně to bylo s Iránem, že ta lidi nás odrazovala, když to my jsme se domnívali, že to, co jako pouštějí média do éteru, že to není úplně pravda a de facto jsme se chtěli přesvědčit na vlastní oči. Takže tyhle ty destinace nás naopak velice lákají pro tu návštěvu, pro to prozkoumání, takže proto jezdíme tímto směrem a většinou je to vždycky tak, že se vrátíme plně nadšení, že ty lidé jsou tam opravdu mírumilovní a to, co právě říkají média, je těžší spolu pravda. Tak
popište, dejme tomu skrze médium Radio Impuls, jak to vypadá třeba v Palestině, tam se opravdu nejezdí běžně. Tak pamatuju si to jako včera, že to už asi 3 roky, letos to bude 3 roky, kdy jsme přijížděli z izraelské části na palestinskou hranici, plní očekávání, co se stane, a ten hraniční voják izraelský, když se ho ptám, na kom kole jedu, jestli mám zastavit, jestli bude nějaká kontrola, jestli mohu jít dál, a on mi říkal, jestli máte odvahu, tak jeďte. Tak to byla první věta, která nás velice překvapila, ale víceméně Palestinci nám přišli strašně komilí lidé. Když člověk vidí potom, jak tam přežívají de facto v těch městech, které tam jsou poměrně špinavé, oni jsou taky trošku libují si v nepořádku na rozdíl Izraelců, ale na druhou stranu, když jsme potřebovali pomoc, tak neváhali a vždycky přiskočili a nějakým způsobem se nám snažili třeba poradit z hlediska cesty, protože jejich jazyk my neovládáme a ty cedule vedené v arabském jazyku byly pro nás nepřeruštitelné. Takže z hlediska přístupu k nám cizincům byli velice v pohodě a dokonce jsme jednou mohli přespat u nich doma, to byl zrovna okolností beduin, který měl stádo ovcí a kos, a tak jsme nocovali pod širým nebem a za pomocí pantony jsme si sdělovali svoje zážitky. Když se podíváme na přípravu takových putování, jste tam 2 až 3 týdny, co musíte pro to udělat? Co potřeba určitě víza, vybavení? Jak to řešíte? S jakým předstihem? A co scháníte? Často, když někam jedeme, tak může to být až rok dopředu ta příprava, zvádí se jedná o víza. Ne vždycky jsme úspěšní. Taková země jako Turkmenistán se nám zatím nepodařilo navštívit právě z toho hlediska, že ty víza jsme už opakovaně vlastně nezískali. A z jakého důvodu? Politika. Například. Politika. Tam nám nedali ani transitní vízum bez udání důvodu. Nepřijdete na to proč, prostě mají na to právo. A zkoušeli jsme jinou variantu, zatím jsme neuspěli, ale nezdáváme to, takže doufám, že ještě ten Turkmenistán se nám podaří. Nicméně David Kouparťák, který má manažerské schopnosti, řeší tyhle tu stránku věcí, často ty víza zařizuje on, popřípadě ze spolupráci s nějakou cestovní kanceláří, když se nám nedaří to sjednat na vlastní triko, protože ty země, o kterých jste hovořil, někdy potřebují víc než jenom klasický papír a razítko, je tam třeba nějaké návštěvy nebo nějaké zvacího dopisu, a to řešíme právě spolupráci s nějakou cestovní kanceláří, která nám už opakovaně vychází stříč, protože to máme svoje kamarády. Jezdíte na kole, na to bychom neměli zapomenout. Jak tam ta kola přepravujete? Přece nedojedete do Ománu třeba. Ne, už opakovaně, když jsme si na tento styl vlastně zvykli, vždycky kola rozložíme na co nejmenší část to lze a dáme do krabice, do papírových krabic, a ty pak dobře vypolstrujeme, aby ty kola přežily cestu, což například, když jsme vykládali kola v Iránu, tak se úplně nepodařilo. Jsem ve svém kole 6 prasklých vlastně drátů špic a tím pádem jsme museli na začátku hned řešit problémy s novým výpletem, nicméně ostatní cesty zatím přežily bez úhony a tudíž ty papírové krabice jsou asi nejefektivnější způsob přepravy do těch míst, kam jezdíme. Jedinou otázkou vždycky zůstává, kde ty krabice necháme, když se budeme vracet ze stejného místa. Většinou se nám to daří vždycky někde z někoho buď na letišti přemluvit, že třeba máme, jsme byli v Makedonii, tak jsme s taktikářem domluvili úschovu, protože tam nebyla žádná možnost úschovy, jinak jsou tam takové ty boxy v Iránu, to bylo za pár naše koliny na Prastovek, kdy jsme si schovali krabice. Vím, že kamarád to jednou řešil, jeden, že to dal pod most, což takhle bych to asi neriskoval. A našel to? Našel sice trošičku počasím zdevastované, ale horší je to, když letíte z jiného místa zpět, tak to potom máme pro svoje potřeby ještě takovou tu cyklistickou tašku, která nám potom de facto ty kola zase dokáže přepravit zpět. Skutečně vozíte v těch cyklobrašnách úplně všechno? Nedá se říct úplně všechno, je to nejnutnější. Nemůžete si vzít veškerý komfort. Víte, že to trvá maximálně 3 týdny, takže pár svršků určitě přibalíte navíc, zvlášť když jezdíme v zimních měsících, tak rukavice, čepice, bez toho se neobejdete, protože už nás opakovaně zastihla i sněhová kalamita, takže zimní oblečení, ale všechno prostě jednou. Nemáme možnost to prádlo moc měnit, takže občas si ho vypereme a stejně tak je to s potravou, s jídlem. Bereme si základní potraviny, zbytek občas dokupujeme a podobně to i s náhradními díly a s lékem, s lékárničkou, protože vždycky chceme být soběstační, takže já třeba jsem takový lékárník, tak mám lékárničku, která má 3 kg, David je mechanik, ten má náhradní díly v hmotnosti až 10 kg a už se nám to opakovaně vyplatilo vzít, protože se to kolo občas rozbije a jsme soběstační v té opravě a tím pádem jako nás a tím ta výprava vždycky dovedla až do cíle díky tomu, že jsme si to dokázali opravit. A přespáváte ve stanu nebo kde? Jo, když to jde, tak ve stanu, ale
ale naše výpravy jsou specifické tím, že my preferujeme hory, takže v horských podmínkách někdy, když je hezké počasí, spíme i počírákem a v těch horách žijí poměrně jakoby lidé mírumilovní, takže velmi často se dostáváme k ním do příbytků a zmiňoval jste Uzbekistán a Irán, to jsou v našich očích nejpříjemnější země z hlediska nocování u místních lidí, aniž bychom nějakým způsobem prosili o noc, tak vás zvou sami. Hmm. Mají otevřené srdce a to je na tom to nejhezčí. Překvapilo vás to? Velmi, velmi příjemně. Myslíte, že u nás by se vám to nestalo? Řekl bych, že asi jo, ale v takovém to hojném měřítku, de facto 7 dní po sobě, to bych u nás asi nečekal. Radíme, je pravda, že s vámi dvakrát jel Dominik Hašek? Je to pravda, ano. Jak jste to dokázali? Jak to dokázal on, že jste ho vzali? Tak to už je jako historie, je to hlavně díky tomu, že David má sportovní agenturu, takže spolupracoval kdysi s Dominikem Haškem a ten kdysi projevil zájem, že až skončí s hokejem, že by si rád takovéto dobrodružství vyzkoušel. Tak když byl na konci kariéry, tak jsme se prostě domluvili, že nastal ten správný čas, tak ať se nedosedla a vyrazí s náma. Takže poprvé jako zelenáč si vyzkoušel, co to obnáší, prostě 100 až 150 km za den, spát ve stanu, vařit si ze šusu, pak ho taky po sobě umít. Bylo to prostě velice zajímavé a úsměvné a potom si to zopakoval s námi v těch Himalajích. Tam už to bylo náročnější, přeci jenom Himalaje, není Balkán. A co tomu říkal nováček? Zvládl to fyzicky? Jistě, protože vlastně to bylo těsně po skončení kariéry. On vlastně, když jel s námi do Himalají, tak ještě uvažoval o návratu a pak díky mi výluce NHL se mu ten návrat nezdařil, takže natrénováno měl, takže tudíž po této stránce to bylo téměř bez problémů, akorát Dominik byl zvyklejší trošku na pomalejší styl jízdy, jinak klobouk dolů, protože on je trošku starší než my a zvládl to obdivuhodně. A to je zvláštní, že už s váma nejezdí. No, ono to zabere poměrně dost času a my si ty termíny vybíráme dopředu a on jak už podniká, tak nemá zřejmě tolik času a zrovna v tom terénu se mu to nehodí. Ale jak říkal sám, ještě by do třetice rád s náma vyrazil. A vás ze školy pouštějí v pohodě? Tak beru si dovolenou. Takže beru si dovolenou v období, kdy nejméně chybím. Takže to má asi manželka radost, že? No ta velmi. Pane Jebaví, nebo Radíme, kam to bude letos? Kam to bude letos? Právě se vrátil od Davida, když jsme to spolu řešili, takže jsme si plácli, že jsme se domluvili, že to bude na konci září a bude to opět Balkán, protože tam nás to tehdy nadchlo a teď nastala ta správná chvíle se tam vrátit, takže chtěli bychom znovu do některých zemí, jako je Albánie, určitě Černou horu, ale to, co nás tam nejvíc stane, jsou země jako Kosovo a Bosna a Hercegovina. Takže koukám, že vás nebaví moc ležet u moře, u Jadranu. No, tak občas tam zajdem umít, no. Radíme, já vám držím palce, ať vám to letos vyjde. Děkuji, že jste přišel do rádia, děkuji za rozhovor a mějte se dobře, díky. Děkuji, naschledanou.